Nahlas, pičo. Máš dětskou tvár, hrozně dobré vlasy, za 1000 dotyků. Postačí jediný, zkusme být obaja, pánic a pana bez viny, oh. Šefi nám položí. Nahlas, Milan. Pojď, rozjeď to. Pojď, svým hlasem dobrý. Pojď. Co to byl ten? Všichni to můžu zavidět. Šefi nám můžu závidět, protože dávky mám dodět. Šefi nám můžu závidět, protože tě mám rád. Do kamery. Zostaňme tak. Zůstaňme tak v tou chvíli stát. Na všechno krásně máme čas. 8:45. Právě má, kterou mám rád. To je romantik. Podsatý odteď preč, čo má být, co stane, ako moje dlaně. Slyším mikrofon. Do kamery se dívej. People, no flying.